Len tutaj musíme něco defendovat, ale já jsem vlastně něco nesou. Něco nesou, nějaký celý. Ty vole, hodím je, vole. No, to jsem. Ale já jsem tady u defend přímo. Je, prdele, já myslel, že něco s tím mám jako dělat, že jo. Kurva. Jsem tam u toho stála. No, vlastně benzínem musíš mi to sebrat. Jo. Oh, oh, oh. A počkej, ten defend? To bude nechce, jo, no tak je ukrást. Jo, takhle. Musím to být asi brát. Ale co my s tím Ačkem a Bčkem? My to musíme bránit, že nás zabijou. Už to bude musí. To nemá co. Jo, takhle ten defend je jakoby ten tank, že jo? No, už to chápu. Okay. Už jsem doma. A tam to musí vnit. Tím pádem. No, už jako benzo. Jo, jo. Ty zvláně zase. Kde furt jsou ty molotově, ty vada. Ty pičovo nevím, víš? U Ačka. Můžu to Ačko od někdo hodně a benzí. Oh, nice. Běžím. Běžím. Ty vole, do prdele. Už jsem tam šla jako zvednout, že? Já jsem malé, tohle to jsou pasti, jo. Aha. Tadyhle ten kýbl, to je mohlo. Jo, počkej, co to je, ty vole, to jsou fakt pasti, hustý, ty vole. Aha. Jsem myslel, že to jsou molotov, jak jsem se na to vystrala, to brát, viď? Vůbec jako, a co s tím mám jako dělat? Počkej. No. A co to s tím teď? Tak drát prostě, když to tohle zek vybouchne. Ale čím? Kurva. Čím? Čím to mám na tam? Jak to mám kurva hra tu poprvé tak? Já nevím, ty vole. Ne, já tady mám mraky. Tak už tady se podívej, vole. Jsou mi takhle bílý na takhle. Aha, takhle. Než umí ty obsesy. No. My jsme to ubránili, ale ani nevíme jak, ty vole. Kurňa, tady běháme kde byl, vole, se samou pastí a vůbec nevím, co s tím udělá. Já mám to upravdu. No, už je vše poslední, jo. No jo, ale. Tak tady nikdo nemá past, nebo já nevím, co to je, že to nejde. Jo, tadyhle. Mám to. Povedlo se mi to. Ty vole šmejde, ty jo, z druhé strany zase. Už to začínám já kápat, on ti to musí ukázat, jakoby prostě, ale je na hovno, že to jako neukáže. Ne, mám na pasty, kokot. Nice. A mě taky vlastně do pasty, vole. Ty vole, pičusek je tam úplně na tom hradu, nebo co to je? No, když to teď neubráním, jak se podívám aspoň dál. Oh, shit. To znamená taková v první části, jako jo. Jo, právě. To jsem říkal, že to jako... Ale ne díky nám teda rozhodně, jako. Mm-hmm. Jako já jsem vůbec jako se neorientoval, absolutně, jako. Já jsem zkoumal ty pasti, co to je, že jo, prostě. Do prdele, zase se to buglo. Vím to poprvé jako tady po 100 letech, ty vado, jakože... Poprvé si tady konečně připojíme, ty vado, na Season Passa. Vůbec nevím, co mám dělat, jako. Dobrý, jo. Teď to musíme dobít, tak to aspoň uvidíme celý vlastně. Jo. Už to dobijeme, když pohrme na píču. No, jo, jasně. Říkám, teď to musíme dobít. Mě neposloucháš? Říkám, že teď to musíme dobít. Já tady jedu okružní cestu, ty vado, po mapě, jo, abych věděla, kde co je. Je, kurva, je ve okně nějakým tam. Ve oknech jsou.
Na hajzlu, ty vole. Jistě jo. Šumej, ty vole. Mám. Nice. Mám hodně. Já běžím. Ale ty vole, já nevím, jestli běžím správně. Já jsem úplně někde jinde. Jo, chcípni, zmrde. Mám. Běžím. Běžím ti na help. Jsem za tebou. Kryju ti záda. Ty jo tady. Mám. Nice. Pokryli jsme to. Cčko kryt. Asi jo. No, já jsem u Bčka, ty vole. No, okay. No, ale jo. Vůbec nevím, ty vado. Jsem myslel, že už tam jsem, ale to bylo se o místnost vedle, ty jo. Mě. Chápeš to? Ah! Ale nemáka. Já něco mám, co to je? Máš? Joha, to je to Bčko? Jak je to mám vědět? No ty kokos. Ježím! Ježím, já nevím kam. Tady. Na stolček. Jo! Jsem to udělal! Nice. Je za tebou někde byl. Dobrý. Tady no, tady někde stál a nemá. Ty vado hustý, jako jsi vůbec nevěděla, že my jako nosíme nějaký součástky, ty vado, jako prostě nějaký mapy, nebo co to bylo, ty vado. No, já jsem říkal nějaký mapy nebo něco. Nějaký plány. Asi. Hustý. Oh, past. Ne! Ach, ne. To zmizelo, já? To myslím, ne. Jo, aha, jak to udělal? Mám se hodná čtvereč. Aha. Hele, já mám tu bazuku furt, viď? Čus! Bazuka! Dám ti tam granát. No. Máš to? Ah, to nemám. Musím jak capture. Jo, já jsem tady. Aha. Jsem tam byla asi sama. To nevím. Jdu. Jdu bazuka. Čus, headshot. Jsem tu, ležím tu. Schovaný. Jsem tu jediná, ty vole. Pomoc! Čupiček, co tam dobil. Ah, mám jedno, mám dalšího, nemám, kurňa, tam byl ještě jeden. Ty vole, nějak jako přestali hrát ty naši, ne? Jo. Ty vole, ty šmejden, nusnej, já jsem nevěděla, že tady přijdeš, ty vole. Přesně jsem věděla, kudy, ty vole, ty hajzleden, ty vole. Jsem tu, nejsem, jak to, odkud mě zabil vás. A se čurák z okna, ty vládu, nahoře. No vidím, pojďte. No, pěkně. Pičo, ty vogo. Tě nahnetl se, ty úplně. Do prdele. Běžím, čiči. Ne! On tam nedoběhla, shit. Chci vidět konec mapy, do prdele. Byla záda, vole, do piče, vole. Jednou mám. Ne, záda. Tam, vole. Piči to pomáhají, ty vole. Dělejte. Jo, dobře. Nice. Pěkně. Nice. Aha.
Co to bylo, ty vole? Cože? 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 No to si děláš prdel. Oh my god. No tak to je ostrý, kámo, já vůbec nevím, co jako mám dělat, ty vado. Mhm, dobrý, vidím samý naše, vole. Mám, to není. Ty vole, já ne. Jsem vole, ne, Evropiči. Jak z toho vem, ty vole. Ty vole, jak se to hejbe, ty vole, co to je, jako? A kolik, máme nekonečná nábojů, nebo ne? Jo. Ne, to už nejde střílet, co bylo. Nebo. Já jsem taky mimo mapu do prdele, nevím kudy. Nevím, to se strašně hejbe do prdele. Ah. Co to? Kde to? Zase jsem mimo mapu do prkínka. Shit. Au, jsem mrtvej. Jsem mrtvá! První? Jo. Hej, ten bizzela je proti nám, ty vado, aha. Tak to je taky dobrý, jo. Jo, ale že může, jako jich ráno jsem mu dal, ty. Já taky. To je hoří, mám ho. Jo, mám asi za něj. Tak zádech, píče, ty jo. Au. Já jsem hrál hodně leteckých her, že jo. Nevím, jak na to přesně, až nejde. No, já jsem jako vůbec nepochopil, jako že jsem tady něčím jako hejbu se normálně otáčím a proč tady mám ty ukazatele nějaký, jako. Já měl si jako za druhý střelba, že jo, jsi si naplně nahoru v té hře. A kde mám nějaký poznám, že se je? Dá se nějak něčím ty vado zoomovat do plakínka tam? Ne, úplně stejně. A mně to přijde, že vůbec to nereaguje jako na zoom. On tu od mojí to má. A prohráváme tu bitku, ty vole. Rage je, ty vole, děláš si srandu? Srandu, vole. Ne. Rage jsou proti nám. Hromádka nebo to čeště, no? Nevím. Mohlo, vole. Nevím. Úplně ho, vole. Už nejde, vole. Au. Vole, co je, vole? Něco ho střelilo, vole. Skoro, ty vole, aaa, dal mě. Shit. Shit. Konč, končili jsme. Ne! Ty vole. Do frčit, ty vado. To bylo poslední a tady tak to je hustý, jako. Vůbec nevím, že tam existuje tenhle ten mod, jako. Jakože s letadlama. Hustý. Já než jsem se vůbec do toho dostala, jakože prostě já jsem vůbec neviděla ten bílej zasraný zaměřovač, ne? To je tak mrňavý a není to vidět. To nešlo. To prostě nešlo. Až po, fakt po jaký době jsem se konečně to tam viděla a začala zaměřovat, že? Ale 7 kg jsem dala teda, jako, jakože. Nebo vlastně to bylo dohromady asi za to, jakože, no, ah, so. Shit. Tak tady jsem zabal tak jednoho, ty vado, co vím, že mi tam bouchlo. Ty jo, tak to je hustý. Oh, další, váček! Váček, váček! Čiček váček. Tak mám radost, ty vado, to je jako neuvěřitelný, že tady jako máme konečně jako... Jako cože? To není možný prostě.
Tady máme season passy konečně. Dodateční mapy. Hustý. Ty vole. Defend all of the mission objective. Ty vado, no co to zase je? Pořádný vlak není. Halt, no tak to zase budem tlačit nějaký tank potom. Ty krása, abych to klidně prohrál jenom proto, abych viděl celou tu mapu, jakože. Prostě. Protože podle mě ten letadlák i nebylo celý. Mm-hmm. Že po letadlech možná bylo ještě něco, jako ten Husky. To byly jenom dvě části, nic víc. A to byla třetí, no. A tam. Jo. No. No vlastně jo, ten byl ten benzín, viď? No, to je pravda. Jsou tři jenom jediný ten operace. Recruit má. Jo, to je fakt vlastně. Čtyři, ale tak tady to může být taky zase čtyři, že jo, nevíme, kulový. Jako, to vidíme ty vody poprvý prostě. A to je co jako s tím Bčkem? Defend nebo? Jo, defend. Aha. Ty vole, už se tady vidím. Mám první kill. Ty už mejde tou bazukou, ne? Jak na mě šel? Jsem ho zabil. Čus. Podruhý. Čus, ty bazuk. Mě fakt zabil tou bazukou na podruhý. Šmejde. Ty vado, toho si najdu. A vyskalpu, ty vole. Bazukou, ty král. Jo, tady jeli zvonho. Dostal jsem. Mrtvý. Čus, hajzle. Bazukář, ty vole. No pojď. Pojď ty vole, tou sniperkou, že? No jistě. Šmejde, ale. A tím LMGčkem já se střelím, že jo, klasicky, vole. No, mrtvej, čus. Naše, ne? Se nemusí vracet tak nějak? Já nevím, jestli se. Taky ne. A já se jenom ráním. Tak já jdu asi zase na ty svoje ubikace tam nalevo, protože... Když já jsem mimo mapu, aha. Taky dobrý. To zase přestal orientovat absolutně, kde to je ten část mapy, tyhle. Prdel, tyhle. Je marnost. A, tady nějaký, jo, To byl za mnou hned. Nic. Kudy ty jdeš teda? No, Ačko spíš. No, běž na Ačko, já jsem tady byla na tom Bčku. Vůbec nevím, co to Bčko jako je, to je snad nahoře, nebo co to jako sakra. Cože, ono to je vážně nahoře, tak to je hustý jako, aha. Lol, sniper zasranej. Jak může mít to Bčko, když jsme tam byli ty vadu asi jako dva. Nechápu. Vůbec hlavně nevím jako kde může mít tady to Bčko žlutý, jako já tomu nerozumím prostě. My jsme tady úplně všichni. Co to jako znamená? Je to vypadá jako, že je dveře, já nevím, co je Ačko. Taky dveře. Taky dveře? Jako, že to mají teda otevřít asi? Jo, máme rukojmí jich. Aha, takhle. No, hej, mamo! Jo, máme to otevře, ale. Že jednoho vole. A jo, hustý. No, proč je to otevřu asi druhý. A už běží, mám ho. Ano. Ačko bere. Šas tady vůbec nevyznám prostě, tyjo. Chvěděl jako kudy běžet, ty vado, prostě. Nevím. Prisoners must not be freed.
A záda, záda, čiči. Poběží tam. Tak nevím, má běžel tam, možná někdo zapil. Ty vada, my vyhrajeme a vlastně se neuvidíme tu mapu. Chápeš to? Tak to je hustý. No jako moc mi to nejde, jak vůbec nevím, kam mám běžet. Vždycky se tady jako přímo tam nějaký moje nemáko je prostě od cesty, že prostě vůbec nevím. Je, yeah, mám toho rejžáka. Čus. Wow. Wej, ne. Cože? To je správnej vej. To je vej. Ne, mají to v hej. Správný původní je v hej. Pak jsou další. Tohle je vej. No je, no. No co hrajou máme tři písně. Je to vej. Neznám. Pravý ruský vej jsou tyhle. Pak jsou Brazilci vej. Vím od Luana. Ale všichni jak nějak hrajou stejně spolu, že? Jo, já mám vej, čus. Tak. Kdo je tady loser? Kdo je teď sráb? No tak dobře. Ice? On vám byl jednoho teďka. Já jsem to hned zvažil, to nevykazuje, jestli. Jsem teď zachránil, aby sebrali tu Bčko. Jsem odpálila granáta. Tu Bčko mám asi. Jo. Co je on tři je píšu, no. Jaj, tak si škoda. Aspoň si dostal. No tak, rozhodně se cukej. Doma plno, jsme taky s ním někdy hráli už, 100%. Ten, nebo Dimp, nebo jak to je, Dillamap. Taky už jsme ho tam viděli. Já ho nevím. Já si ho pamatuju. Co? Mám. Nice. Dobrý. Čus. Tak je. Co je tady za věcičky? Tady svítí zeleně zase. Ničit, jo. Mám. Mám další. Nice. Další. Nice. Nahoře. Asi. Tam to je něco zeleného. To nejde vzít? Nejde. Kurva. Wow. To zkoušela. A zkoušel jsi, co to jsou ty krabice? No, ho se nedostat, nebo ne. To jsou jako nějaký zase pasti, nebo co to jako je? Ježiš, teď je to červený. Jo, aha, to jsou jiný krabice asi. Mám další. Taky, taky. Mám další. Taky. Jo, to není červený, aha. Mám další. Nice.
Ale vždycky zelený, protože je červená, nevím, proč to funguje. Aha, OK. Nevím, tady je zelený. A teď je to červený. Mám to. Ty pádo, cože? No. Dba, jaký hrozně snad, ale mě úplně co, kolik jich bylo a že to neukazovalo, kolik je číslo. Jo, já jsem to neviděla vůbec. Aha. Kolik jich bylo, 10? Jo, a já jsem to 30, nebo co to bylo? Cože? No, to aha. Pustí. Čam, tady běhám úplně na druhou stranu, čus. Jako. Ah, to jsem byl jenom metr. Jo, jedem tankem. Escorting. Pustí. Hoho, tady dle tudy, jo. Jsem tam schovaná. Co nevíš? Jo, nás podnám. Mám ho. Jo, wow. A žiju. A jedu. Mám ho. A jedu. Jsem tu. Wow. Do prčic. To bylo vůbec vidět, ty. No, jsem to já vím, já jsem vám nedoběhla. Já už mě to bylo krátky, ty vole. To bylo taky hrozně krátký, jako dojet ten tank, ty vado. Tak co? Jaký 4 kily, co to za pičovinu, jsem tam předtím zabila, ty vado. To je taky divný. To je ale divný, já jsem tam zabila, ty vado, že to vrací, no, jako někoho, člověče. Shit, jako? Nevím. Nevím, to nějaký divný, vole. No nebralo fakt jenom třeba z toho posledního úseku, jako? No, to asi jako... já, jak to seklo řekně, tak nevím. Seklo. Tak třeba tak malý. A jako 4 a 5 kilů, jako zrovna my, jako? Nevím, ale tak jako jsme vyukaný z nový mapy, veď, ale... Přijde mi to jako jaký dost málo. A stejně tam se ještě, čo? Dost. Mhm. Hustý, jako hustý. Já tak ještě zkusíme ty vado random ještě poslední jedna. Aspoň, no. Chybí ta arka. Hm. Kolik jich tam je? 4? 4. Takže bychom měli husky, supercharge. Tohle nevím, jak se jmenovalo. A tam nebyl žádný vlak vlastně. Teď tam byl v té ukázce akorát. Právě. Bylo celý, jo. Ale nic jako s vlakem, že jo? No nebylo, no. No, trapně Griffin, vole. Jel to lívnout? Co? Griffin. Jaj. Co? Plíní. Pozdě, ty ve. Se rozhoupala. Ne, jako... třeba ostatní hráči, jaký mohli zkusit? Tak je konec, já to lívnu a hodíme se, už půjdu spát. Takže podle mě ty lidi, jakým jsou být nadšený, že to hrajem? A tak... Třeba to tak není jo, u nich. Hromádka. Hmm. Rejďáka nebo toho vej. Hromádku si jedinou pamatuju, ale tak najdem to v tom hry sem, že jo, stejně. Vždycky jako dekorály, že? Jo, už ty, no. No mazec. Takže jsme se tady dočkali, když jsme si to jako suprově za kolik? Za 600... Super. 650 korun koupili před 3 měsícema, zhruba. Asi jo. A no, no to asi jo, že jo, 6 srpen konec. No, takže určitě, že jo. A ne, nezahráli jsme si jedinou hru z Season Pass, jak ty vado, v jiných mapách, než jsou ty 3.
A teď poprvý. Já jsem stálý jenom. Takže... Super. Tak dobrý, tak aspoň tady se viděli konečně tři mapy. To můžeš to... Knout. Jo, tak máme tři mapy, paráda. Tak stojí, jo. Nastavit věci.